Hezký den, chillujete si doma a najednou se stane tohle. Myslel jsi, že ti tady nenajdeme? Máš obrovský dluhy za lékařskou péči, takže si najdi práci, zaplať, nebo ti vypálíme barák. Když vám někdo řekne něco takovýho, rozhodně vám to nejlepší den. No ale naštěstí, Roblox vládla nabízí peníze každému, kdo najde důkaz o mimozemšťanech. Venku se stmívá, my máme foťák, no tohle je náš karavan, kde momentálně žijeme. Je růžovej, nádherný. No a my si vezmeme káru, která taky nepatří k nejlepší. No a jdeme teda hledat existenci mimozemšťanů, protože to je naše práce. Zatím nevidím nic moc. No ale počkej, tamhle něco vidím. To rozhodně vypadá jako něco, co není původem z téhle planety. Vidíte to taky? No tak toto jsme byli hodně rychlí s úlovkem. No tak počkej, pojď, tady jedeme. Tohle bude v titulkách zítra, v každých zprávách, v každých novinách. Počkej, vem kameru, tak. Pořádně, jo, potřebuji dobrý záběr to vyfotit. To je vončo, tohle exkluzivní fotka, takže okamžitě zavřete zpátečku. Tady to parkni. No a teď moment. Teď honem na náš počítač. Honem to uploadnout. Nádherná fotka, povedla se mě. Jest, už nám tam píšou komentáře. Mohl to být pták. Přišel vám tam to jako pták? Hey God! No ale vypadá to dobře. Vydělali jsme první prachy, nasbírali jsme nějaký první fanoušky. No a teď schováme foťák. Můžeme si tady vylepšit nějaký naše skilly. Lhaní, můžeme si koupit Photoshop. Ho, kolik máme peněz? To by jsme možná mohli. Yes. Tož tady na to máme příručku, takže teď naše fotky budou mnohem lepší. No ale my potřebujeme 5000 fanoušků k tomu, aby jsme mohli fotky poslat FBI. A samozřejmě potřebujeme 5000 dolarů k tomu, aby jsme zaplatili ty naše účty za doktora. Jo, v Americe prostě musíte platit svý účty. Takže bereme káru a jedem hledat další nějaký důkaz UFA, protože to bychom rozhodně potřebovali. Ale co tamhle to? Vypadá jak krávy z Minecraftu, ale ne, počkej, to je kráva s prasečím čumákem, nebo to je. Počkej, můžu to vyfotit? To je jasný mimozemšťan, podívejte se. Proč koně jsou takový hezký a kráva vypadá, jak kdyby vyplivlo prostě. Tam tady došlo budget, že jo, když dělali ty zvířata. Počkej, ale tamhle jsem viděl. Moment. Tohle rozhodně vypadá jako velice podezřelé. To byl kůry v obilí, no jasně. Tak to rozhodně musíme vyfotit. Bude jim to stačit vyfotit. Takhle? Jo, vypadá, že bude pohoda. Další fotka. A tahle práce reálně by mě bavila i v reálu. I když si myslím, že v reálu tak výdělečná není. I když máme 14 dolarů, takže to moc peněz nemáme. Takže uploadujeme další fotku. Jo, vypadá to celkem k světu, ta fotka. CGI, jak CGI? Ale hele, máme nějaký další fanoušky, máme další prachy, mohli bychom si koupit lepší 4Kčkovou kameru. Vypadá úplně stejně jak ta předtím, ale počkej, hele, lepší počítač. Dobře, to budeme určitě potřebovat. Jo, počkej, a my si tady můžeme psát i normálně jako blok. Aha. Jo, a za to dostáváme taky prachy, OK. Tak za to si možná potom můžeme přivydělat, ale momentálně. Já chci nějakou další fotku a tohle jako... Já jsem si úplně jistý, jestli tohle jako můžu mimozemštěni, ale to byla docela dobrá fotka. Minimálně na Reddit. No ale dobře, jedem hledat dál. A hledáme, cokoliv by mohlo být podezřelý, jo. Tady ty stromy vypadají naprosto legit. Je krásný západ slunce, ale vidíte tamhle. Tamhle o, to vypadá, to by nějaký meteorit nebo něco. No, to víš, jo. Tak tohle tady rozhodně není náhodou. Nevím, jestli bych se toho měl dotýkat, ukáž. Myslím, že mě to teleportovalo někam na kosmickou loď, ne? Tohle rozhodně vyfotíme hodně zblízka. Tohle bude skvělá fotka. No, pohodíme na to. Jak pořídit si lepší kameru? Mám 4K kameru. Co byste, ale hele, zaplatili mě 30 dolarů, to je nádhera. Takže počkej, koupíme si tu lepší lahací skills a potřebovali jsme, jo, rychlejší počítač, noviny, ty by nám možná mohli nějak na pomoct třeba? Jedem hledat dál. Ale co tady ta loď musí vyfotit znova? Nebo třeba až bych tady vylez nahoru a vyfotili jakože... Počkej, ne, jsme to vyfotili. Nice. Přemýšlím si jako to nevyfotit. Počkej, ale tohle je totiž... O, počkej, tak co jsme to vyfotili? Počkej, a tamhle vypadá, že je toho víc? No tak tady máme rozhodně co dělat. Tak jsme udělali další fotku. Nejsem si jistý, jestli je to dobrá jako fotka. Ale zaplatili mě za to 50 dolarů, tak to je v klídku. Ale a co pak máme tady tohle? OK. Tohle rozhodně bude mimozemský velice. Se z detailu to dáme. Počkej, nemůžu si to vzít, to by se možná mohlo hodit. Yes, nádherná fotka. Take this down, FBI. Oh, 37 dolarů. Tak, mohli bychom si koupit tady noviny, protože ty máme asi hádám tady. Někde v gymu bylo nahlášený nějaký podivný graffiti. OK, jdem se podívat někam k gymu, jestli ho najdem. A tady máme gym, takže počkej, tady by mohlo být někde nějaký graffiti. Jo. Mimozemštění byli zde. Myslím si, jestli si tohle by přesně dělali mimozemštěny, když by tady byly, ale máme fotku a možná bude na internetu spousta lidí, kteří by mi za ní zaplatili. Yes, oni tomu věří.
$57. Nice. Už máme 3800 fanoušků. Ještě kousek můžeme to poslat FBI. Takže počkej, tady bychom si mohli koupit lepší klávesnici a možná, počkej, tady teď si budeme podle mě moc vydělávat tím blogem, že jo? Hala, ale RGB klávesnice, už to tam datluje velice rychle. $50 za jeden článek, OK. Co znamená, koupím si rychlejší počítač. Co tady, toho můžeme koupit fakt hodně. No a jdem hledat dál. Jsou tady prý dva různý endingy, jsem extrémně zvědavý, jak to dopadne. No a pokud vám třeba tohle video zahnalo nudu, nebo se pro ně už jenom bavíte, rozhodně můžete dát odběr, moc nám tím pomůžete a moc si toho vážíme. Takže doufám, že vás ty videa baví. Mě tady momentálně baví hledání důkazu o mimozemské civilizaci. Počkej, tamhle rozhodně něco vidím. To je mimozemšťan! Za tohle média utrhnou ruce, tak počkej, pěkně zblízka, pojď. Sorry, kámo, je mi tě líto, rád bych ti pomohl, ale potřebuju fotku. No, ty se z toho můžu zbláznit. Tohle změní internet, $58. Ještě trošku fanoušku potřebujeme. Pak to pošleme VI a to se trošku bojím, co mě na to řeknou. Tamhle se ale něco určitě děje. Okej, co tady se stalo? Tak rozhodně to tady nafotíme, tak. Vidíme, co nám na to řeknou na internetu. Yes, yes, líbí se jim to. $53 a 5000 fanoušků. To znamená, zaplatit účty ještě zdaleka nemůžem, ale hele, jdem to poslat FBI. Jsou tady, slyšel jsem, že nám chceš dát nějaký důkazy o mimozemšťanech. Budu tě muset zjít do Ary 51, máme nějaký otázky ohledně tvých fotek. Jako fakt? Počkej, my jsme v Ary 51. Počkej, on mě tady nechal, já jsem tady zavřený, jak jsem to? OK, no tak tohle nevypadá rozhodně dobře, mám zdrhnout nebo něco? Jo, vypadá, že máme zdrhnout. Já tady nechci být v Area 51, já nechci, oni takhle dopadnete, tohle nebyl dobrý nápad. Já se bojím, že tohle bude špatný ending. Já za něj možná našetřit prachy a zaplatit účty, že mě spálí barák. Ale počkej, teď jsme tady, trošku se bojím, že ta kamera mě uvidí, ale počkej, kam máme jít, kam máme jít? Ale co tady, otevřem tohle, potřebujeme IDčko, aby jsme otevřeli dveře. OK, a to najdem tady, ten týpek šel na záchod a položil si to před záchod, hele, a co tam čte? Lokální farmář nahlásil potřebné noviny o mně, podle mě. OK, tak takhle to funguje, počkej, musím zdrhnout. Tady otevřem ty dveře a jdem a zdrháme. A zdrháme. O ne, oni jdou po mně. Tak to je blbý, tak to je hodně blbý. Počkej, dělej, přebíj to. Au, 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 já tady mám zastřelit agenty v Are 51. Nejsem si jistý, jestli je to to nejlepší, co můžu udělat, ale tak budu si zachránit život. Počkej, proč já budu zdravé, prosím, všichni postřílim. Se v Are 51. Já vám pošlu fotky, vy mě tady zavřete. Tohle máte za trest. Tak, máte nějaký problém se mnou? Ale všechny jsem tady pokosil. Ne, oni se možná spavnujou. Víte co, já zdrhám. A tady, já jsem viděl, že něco takového bude v Ary 51 a my jsme jim zdrhli. Dobře, jsme zpátky doma. Pořád musíme zaplatit účty za to, aby nás tady nezapálili celý náš barák. No a to byl teda jeden ten ending. A my teda musíme našetřit 5000, aby jsme zaplatili ty účty a to bude druhý ending. Takže ten rozhodně chci zjistit taky. A píšeme nějaký článek o tom, že nás tady takhle drželi. A těm vydělávat prachy. Můžeme si koupit přístroj, který bude vydělávat prachy za nás, že to bude psát články na web. Yes, funguje to krásně. Já mu trošku pomůžu. Upgradujem bota, co to píše za nás, takže nějaký určitě chat GPT. Hele, dám další důkazy a tady rozhodně něco je. Top secret. OK, tak to rozhodně vyfotíme. To nám dá strašně moc fanoušků. Poslední článek na web. Máme $5000, 10000 fanoušků. No a to znamená, že konečně můžeme zaplatit svoje účty. Jdem na to. Yes, yes, další ending. Gratulace, zaplatil si svoje účty a jako odměnu. Co se děje? Půjdeš s námi, člověče? Ne, já jsem chtěl dobrý ending. Tohle je dobrý ending. Oni mě unesou. Počkej, oni mě fakt unesli. Jsem jako na mimozemský lodi. OK, počkej, on tamhle spí, můžu došáhnout na to jeho zbraň, kámo. Možná můžeme zdrhnout, že? Počkej, je tu někde nějaká ventilace? Ne, počkej, tady máme kopnout do zdi. O, ono to křupe, doufám, že ho to neprobere, ale Bůh ví, jak mimozemšťani fungují, třeba nemají uši. Tyba, ale tak počkej, tady odsud si musíme dostat. Jsme venku, OK, tady, počkej, počkej, kamo, ne, že bych tě nechtěl probudit, ale kamo, by se učíme, počkej. Oh yes, kamo, to je přesně listo, prostě první, co se setká s mimozemštěnama, jdu je hned povraždit, ale tak tyba, kolik vás tady je, kamo? Na vaší planetu, oni se určitě přiletěli, aby nás skolonizovali, já jim dám, já tady je, vyvraždím všechny. Já bych měl radši zdrhat, oni se zase budou spamnovat, že jo, kamo, pojď, já vám dám, tyba, tady po mně půjdete chodit. Kamo, já je chci vyvraždit všechny, těch románek, jak už tady je milion, ne? Kamo, ale oni chodí další a další, ne, dobře, jdem znova, tak pojďte, já vám dám, víte co, já radši zdrám, podělej, zdraj.
zdrhej, střílej, zdrhej. Pomoc, yes. Utekli jsme z kosmické ladě. Jo, ještě jsme jim zničili. Okej. Já jsem se růda. Ale tohle byl i ten druhý ending. No, máme hotovo. Mějte se krásně.